Dukla Praha patřila mezi nejvýznamnější mužstva komunistického Československa. Klub vznikl v armádě a párkrát změnil název, než konečně v roce 1956 vybrali jméno Dukla na památku velké bitvy druhé světové války. Zlaté časy prožívala v 60. a 70. letech, kdy vyhrála 11 ligových titulů a 3x národní pohár a v roce 1967 se dostala do semifinále poháru mistrů. V tomhle týmu hrála řada úžasných fotbalistů. Největší ze všech byl Josef Masopust. Titula Dukla nebyla úplně rozsáhlá, ale tam byla dost zásadní. Cítíte se, že patříte do té historie slavné Dukly a je pro vás důležitá tahleta? Já nevím, do historie slavné Dukly, já patřím do historie Dukly. Já si myslím, že nejcennější bylo to, že vůbec si Pavel Nedvěd na nás udělal čas, že se nám podařilo rozpomenout na tu chvilku, co vlastně zažil na Dukle a zazpomínal takovým způsobem, až nás všechny dojal.